Hell yeah, motherfucker, takže tady je Denimous, vítám vás u čtvrtý části, pátý mise, čistka Loiry. A hrajeme za Jean de Metze, protože za chvíli bude mít... yes, level up energii. Zase nic nemůžem. Tak. Tady to ještě dole pokosíme, pak půjdeme jenom to na hradby, ty lučišníky vyzabíjet. A pátou misi máme z krku. Pak na začátku šestý mise půjdeme tady v tom hradu, tak si tam nakoupíme to jídlo a tak já se kouknu na to. Vyčisty Jargeu. Přiveď obsazení alespoň 18 mužů. Armádu. V poho. To bude v poho. Uložit. Energii dát. Všechno zabít. Já už mám jenom jedno jídlo. To už je sere. Jo, by the way, tohle je 13. epizoda. Jo, já jenom tohle tady dodělám. Co? Jo, ale seká se mu to určitě, ale tak on to má na nejnižší detaily. A navíc já natáčím. Ano. Poslechní mama. No, tady dole by to mělo být vyčištěný, takže... Ne. No asi. A ono to je tak neslušný, tyjo. Je, no. Paní je neslušný, To, jednou to. Normálně, co jsem ještě spal a Vojta otevře dveře, normálně tady doma, to máma nebyla doma a on, tam nemůžu k tobě. Ani to nezaťukal. Hele, další level up, super. No asi, je. Co to je? Raz, dva, tři. No, to je teda dobrý útok. Tak, chcípni. Teďka půjdu na hradby a to bude asi tak všechno. Protože už bude vyčištěna tady to. Počkat, ještě tam je vzadu jeden. Hajzlát. Cípni. No. Ne, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Ach jo. Tady máme docela dost jídla. Počkat, level 18, 18, 20, 17. Já bych teďka šel zase za Alekona. To by taky nebylo špatný. A jedem. Bomby. Dohýlujem. Jo, počkat, ještě tady, hajzlátí. Jídlo. Everybody die. Au. Sakra. Chcípni. Ještě ty chcípni. Tak. Ještě ty a pak už půjdeme jenom na hradby a to bude všechno. Možná tady ten díl bude drobě kratší. Počkat, vezmu si šípy. Co? Co teplý, ale... Takže, tady nic, tady dobrý, dobrý. Ty se fakt povedli. Hej, zabijte tam toho týpka dole někdo. Dobrý. Já tu zatím střílet tohle. Jo, šípy už sem lítají.
Ne. To bude až pak někdy. Uložit bych si to mohl. Jo. Cípni, dobrý. Ne, au. Vojsko. Level up, super. Životy. A dobrý. Počkej, ještě tam byl nějaký útok, ne? Jo. Tak. Jabko. Uložíme. A teď by to chtělo ještě nějak vystřílet tohle. Jenomže ono to jen tak nepůjde. No to bych potřeboval ohnivý šípy, ano, někdo na mě myslel. Sakra. No nic, jdeme dál. To až pak někdy. Teď musíme vystřílet, pozabíjet celý hradby. Má to zatím 6,5 minuty, takže tady to bude kratší díl. Tenhle poslední. Ty píčo. No, to úplně. Tak tady nic, ještě půjdu na druhou stranu zkontrolovat. Jo, no. Ne, asi. Ach jo. Neřeš. Jo, hele, čau, no jo. Nás si tady se let's playuje. No, ne, asi ani Martin. On dává výběry, vole, ale sám jim se natáčí. Protože to neumí, vole. Vždycky přijdeš k nám a instaluješ nám fraps. On prostě ani to neskusí sám. Ty vole, to umím i já, vole. No, asi. A to je jako, vole. A to je co říct? No, ne, asi. Mám jedno jídlo. Jako promiň, ale já si vždycky to radši najdu, když mi tady tak se jako zeptám. No asi. Úplně vždycky, hej, jaký program nebo jak to. No. Jaký napisat? A on ani nepochopí, že prostě musí mít i nějaký program na renderování. A on to ani neumí, vole. Teď neumí ani anglicky, vole. Teď má Minecraft česky. Jo, to je trapný, vole, česky. Jo, no. Ona bude potřeba vystřílet i tajty. Zabité je, kurňa. Jak se jmenuje jeho účet? Jmenuje Martin Kokos. Cože? Já jsem mu dal já. Udělal jsem reklamu. Neslyšeli jste to, dám tam cenzuru. OK. Tak. Na mě reklamu. LP Mike. Danny Mouse. Yeah. Cipni. Na slime? Na slime. Oh. To ani nevím, jak se to. Do prdele, já už nemám. Slima už? Asi jo. Potřebuji jídlo. Ty máš taky dost naval, ty vole. Ty vole lahýre. Ty to sežer. To jo. Tak, no ale máme dost peněz, takže si tady nakoupíme hromadu jídla. Nejdej za to? Na hlanku? Taky potřebuji. Ale já potřebuji hlavně výbušný šípy, ale ty už neseženu, teda ohnivý šípy. Abych mohl zničit ty. To je dobře, abych mohl zničit. Sakra, ty lučišníky ve věžích. Protože tam se nedostanu. Jo, ještě jídlo mám. Teď půjdu zničit tohle. Tady timelapse dělat nebudu, protože to bude hnedka. Počkej, co to se mě vybude, ale
No, ale ten nejdřív musím obsadit tohle toto, myslím, to zkusím. Jo, nejdřív musím obsadit hrad. A na to potřebuju šípy. Ach jo, takže možná tady ten konec dílu bude drobek nudnější. Aha, já vím proč, já musím... Ty vole, říkej, proč jsem, vole... Ready. Pojď sem, ty taky. My musíme ještě tamhle jednu cestu obsadit, ale ne, do prdele, kurva. Kde je lahýr? Já potřebuji namířit na lahýra, jenomže... Jak se mám otočit? No to je jedno. Zase, teď jsem... Ach jo. Ještě jednou F2, jdeme za lahýra. Tvoje... Pojď sem, ty děvko jedna. Tak. Její mínus. Ještě musím zneškodnit tyhle. A ještě pak tam tu celou cestu jednu. Vypál. Chcípni. Tak, musíme pokylit tyhle. Tak, jídlo. No, všichni se musí krejt, jak jinak. Tak, ještě musíme jít pokylit tady tu celou cestu. A pak už bude zřejmě konec. Ale jenom zřejmě. Teď jo, to pak musím obsadit. A pak musím rekrutovat nějaký vojáky. 80. Ale myslím si, že to je vedlejší úkol, že ho nemusím splnit. No vím. Před obsazením Jargen. To je... To bude vedlejší, takže se na to můžu vyprdnout. To už si s ním poradíte, tady nic, tak jdeme. Uložíme. No, tak ono to nebude zase tak krátký, má zaprv 13 minut. No, teď tady tři lučišníky. Au. Jau. Cípni. Jdeme. Uložíme. Ach jo. 14 minut. Co ty? Promluvit. Obsadí naše město, nevím, jestli tady. Jedinou... Jasně. A nevím, nějaký bedny s jídlem. Je, to je taky vedlejší, myslím. Doufám. Ach jo. On je ještě nějaký parchant tamhle na hradbách. A co si děláte srandu? Pryč? No asi. Ty vole, hajzl. Pro trochu šotám, po
No zase musím dovnitř. Ach jo. No. Nevím. A já si myslím, že tady to zabíjet nemusím. Ježíš, schody jsou zase až tamhle. Co? To dělá to brnění. Ach jo, už mě to začíná nudit, možná bych to udělal za kamerou. No. A. Ah, tady. Chcípni. Říkám ti chcíp. Obsadil? Jo. No, takže tohle jsme dobili, to je dobrý. Teď tady bude, myslím, vítězství. Teď rekrutovat nemusím, teď už je vítězství. A v dalším díle bude už šestá mise. Ta bude zřejmě taky na tři část, na čtyři, protože proto je dlouhá hlášení po misi. Tady máme za Johanku jenom 59, za tu jsem moc nehrál, za Metce 148, za Lagíra 162, za Alekona 277. Takže já jdu na další misi a teďka už natáčet nebudu, teď jsem natáčel celou pátou misi v kuse. Obléhání Meung a Beugen, já to věděl. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, pokud chcete vidět další videa, přihlaste se k odběru a zatím čus!